zajímavý duety třeba s Jiřím Langmajerem, se kterým jste naspívali několik těch. Zpívali jste to dohromady, nebo to bylo každý zvlášť? Každý zvlášť. Každý zvlášť. Každý zvlášť. Hmm. Tak tady máme Aladdina. Ukáže ti svou tvář a ty se ptáš, zda se ti to jen nezdá. To byly krásné písničky, krásný dvojhlasy, to mě bavilo. Mě napadlo, zvládla byste vlastně dneska naspívat úplně ty písničky tak, jak dříve? Ty z těch 90. třeba? No, nechci působit na foukaně, ale myslím si, že jo. Co svět zázraků skrývá, jak je zem proměnlivá, když tak letíš oblohou, svět neznámý. Svět fantastických objevů ukáže ti svou tvář a ty se ptáš, zda se ti to jen nezdá. Svět nádherný, já o něm netušila jsem, však teď ho vidím již, jak stoupám výš a s tebou zírám na něj s úžasem. Krásou zrak přechází, hruď má vzrušeně dýchá, když tu z té výše ticha vidím zcela nový svět, svět nádherný. Dívej se, jo, tam je jiný text. Tam je to jinak. No to je nádhera. Jsem jak letící hvězda a srdce říká mi, svět neznámý je ten svět, kde s tebou toužím žít. No, a to bych chtěl ten dvojhlas, to bych chtěl ten s Jirkou. No. Kdo pak ho zná, tam chceme plout, jen ty a já. No, to je krásný, no. To je super. No, to je. Když jste tohleto mluvila, uvědomovala jste si vlastně, že to může být, že se z toho vlastně stane takový kult?